Krásný den, je 26. října 2022 a řeknu vám něco o asparátu Sprengeri. Tady ten asparátus, tady mám semenáčky, asparátu Sprengeri. Volala mě kamarádka, která je to aranžérka, a já, když jsem dělal výstavy Flora Olomouc a obrovský výstavy, tak jsme spolupracovali. Bylo těch aranžérů, bylo mnohem víc. A dělali se ty expozice. A teď potřebuje se sehnat asparátu Sprengeri. Říká, nikde ho nemůžu sehnat, v žádném obchodě. To znamená, že se nedá sehnat ani v západním Německu, ani v Holandsku. Úplně se přestal pěstovat asparátus Sprengeri. Dřív to byla květina běžná, v každé domácnosti to bylo. Když se udělala kytička, utrhl se výhon. No a takový asparátus se dá pěstovat třeba 10 roků. Je velice nenáročný. Takže já si myslím, že byste si mohli objednat asparátus a pěstovat si ho doma. On vám pak udělá i semínka a máte to, můžete si ho vysát. Musíte toho vysát hned, protože klíčovost padá. Takže asparátus Sprengeri. Byl bych rád, kdybych ho prodal, kdybyste koupili. A teď jdeme dál. Podíváme se teda na další asparát. Tady jsou fuksie, jenom tak mimochodem. Lébišova fuksie. A teď budu brát tady tyhle ty výhony. Takový ty krásný, takový to výhony. A budu dělat stromky. Ale to vám pak ještě ukážu. A kousek se přesuneme dál ve skleníku. A přijdeme k asparátu Sprengeri. Já jsem to viděl na jednom domě v Kojetíně. To, když se vyjíždí z Kojetina směrem na Kroměříž, tak po pravé straně byl dům a tam měli 5 truhlíků tady s tím asparátem. Já nevím, jestli byly moje truhlíky, a to je jedno. Ale měli na domě jenom asparát. Bylo to nádherný, nevím, jak je to teď, už je to několik roků. A já mám tady vysázený takhle v květináčích asparát, nádherně nárůst. Tak jsem teda slíbil té mé kamarádce, že jí dodám asparát. Tady ten řezat nemůžu, protože to je plný semen. Takže budu vysévat. No a tak jsem teda, protože pro mě udělala hodně moc, dělala vlastně dekoraci mých výstav, tak jsem vzal nůžky a takhle jsem to ostříhal. Ale nemyslete si, že je to na vyhození. To nádherně obrazí, narostou další výhony a bude to nádherný asparát. No a tady mám ještě jeden květináč. Tak jsem ho taky ostříhal. No a bude mít nádherný výhony, nádherný šlahony. Dřív se to u nás pěstovalo ještě za totality. Měřilo se to na délku, posílalo se to do Brna, do výkupu. No a pak se to rozdělovalo do květinovek. A tady mám taky ještě asparát, ale ten už je hodně starý a je takový požloutlý. No tak ho teda asi budu muset vyřadit ze sortimentu. Tak to je tak všechno kolem asparátu
Šprengery, protože mě to takhle připomněla moje dlouholetá kamarádka, s kterou spolupracuji. A já věřím, že protože je aranžérka, a já bych chtěl úplně změnit koncepci prodeje v našem zahradnictví. A požádá mi, aby mě pomohla tady to vyřešit. Abych měl něco jako, co nikdo nemá v republice. Žádný zahradní centra, žádný supermarkety, gantr centra. To všechno chtěl bych začít úplně jinak. Ukázat lidem něco nového. Něco na způsob takové výstavy, poučné výstavy. No, to je všechno. Tak já se těším v Boskovicích. Naschledanou.